lidi, tady je Michal, já vás vítám u mý série. Tady nám to padá. Začalo sněžit, takže si jdeme prospat, aby přestalo sněžit. Takže já sníh nemám rád, nebo mám rád sníh jako normálně, ale ne v Minecraftu, protože v Minecraftu mi to ničí jako jídlo. Udělal jsem střížku, která nefunguje, tak jsem nechal zapálit. Co tu dělá koberec? Hodíme to sem. Ty vado, vezmeme si tu lopatu a něco vytěžíme. Takže já tady ten sníh nebudu mít. Lopata, lopata. Tady je. Tak. Kosti a... Bombardování! Tvoro, jak se dělá sněhová kostka? Já si zkusím nějaký snowbally udělat. Tak, vezmeme si je. Tak, tady se vlezem. A zkusíme udělat kostku. Jasně, jde to. Počkej, jo, to je z kostí. To si bereme jako střelbu. Takže se koukneme nahoru, jak to vypadá. Tady to krásně roste. Jo, to chci tady prozkoumat lidi, co tady všechno je. A nejradši bych si udělal jako do Nedru, teda, no do Nedru nějaký portal. Asi si uděláme nástroje a dneska si uděláme železné věci. Tady je takový klid. Vybral jsem dobrý místo. Žádný mobové nás moc neotravujou. Nemám železo 24, to nevím, jako jestli všechno zbyde. 1, 2, 3, 4, tak. To bude fungovat jen na tohle. Máme celý play, ale normální armor. No, ale ještě potřebuji na nástroje. Jo, máme tohle, takže si jdeme něco vytvořit. My jsme dostali levely. To se tvoří. Tak tenhle tady máme, ale nikde ho najdem. Tady to je. Stačí nám jenom jeden. To je na blesky lidi, když vlastně je nějaký blesk. Tak aby nám to nějak neuškodilo, ale tebe jsem tady nechtěl. Tak. Tady to vrátím zpět. Ne. Tak. A dáme to třeba
jsem. Tak. Jdeme, jdeme. Skočíme ještě najít nějaký železo. Možná, že se vrátíme do stejné kejvky, nebo já se tam pak vrátím. Ahoj, goleme. Ty je chráníš, viď? Není ti zima? Možná, že je, viď? Tak. On umí odhazovat. To jsem nevěděl. No pojď ještě. Ještě pojď. Pojď, pojď. Je tady. Vlez tam. Tak a teď ho můžeme hitovat. Tohoto doporučuji všem, když chcete někdy zabít nějakýho golema, tak si udějte domek a nezabije vás. Prosím, ať je to... Jsou to tři, to máme na krumpáč, to je ještě dobré. Tak si jdeme udělat krumpáč. Jasně, že krumpáč. Tak. Tady se to celý kouknem, co tady je. Co ty tady máš? Ježiši chleba, ten se potřebuje. Já místo toho kytku, jo. Čau. Do Pillager věže se podíváme. A já ho nesebral ten crafting, to mě mohlo napadnout. Ježíšku Míšo, ty jsi hlupáček. Máme banér, máme banér, máme banér. Se tušil, že ho někdo vypustil. Jenom chci něco pověřit, tak uklidíme si věci, jenom krumpáč. Tak, tady se podíváme. Ne, nic. Pilidire, pilidire, dělej. Ježiši, mě to vždycky udělá takhle pomalu. Jsem tušil, že šel někdo za mnou. Jo, ona se tam jde tudy. Tady nikdo nic. Tady jsme nic nenechali. Dýně. Tak to jsem nechtěl, já chci jít do tamhle toho pillager, protože má enchantovaný ten. No tak, tak. A ono to z něho nevypadlo. Kvůli tomuhle. Je tu ještě někde? Hele, a další. Další, další. Tak ten mi dává. Super, ale má to malou deberu. No, když to dáme do toho enchantu, se krásně musím najíst a pak jít proti němu. Tak jdem na to. Pillager, kde jsi? Našli jsme dost banerů od pillagerů. No, to mě potěš. Je tady si. Padlo. Dvě torčky, ten je hodný. Tak. Ale je tu ještě. Jsou jich tady víc, já to věděl. Sakra, já nemůžu být na tom ledě. Já ho nemůžu pořádně trefit. Hop. A jinak nic, jo. Tahle je pledger i s tou vajkou. Počkej, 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 počkej. Hej, něco sem řekne. Něco sem řekne, ne, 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 ne.
Neřek snad. Kde je? Tamhle. Už utíká. No tak. Lehni. Lehni. Lehni, lehni, lehni. Ale ne. Tenhle ten efekt nemám rád. Tady je další kivky, ani jsem o tom nevěděl. Jak dlouho potrvá, potřebuje být Niko. Nech jsem v háji. Ježiši, další věci, to jsou skeletoni. Pojď, to dáš, už jsi skoro doma. Pojď, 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 pojď. Máme dost banerů lidi, to se ještě u mě nestalo. Tak, utíkáme domů. A začíná raid. Ale ne. Zrovna mi to skončilo. Ty vrvo, já jim neuteču. Čekej. Už jsi doma. Prospím se. Uklidím si věci. Tebe to budeme potřebovat. Banery dáme sem. Torčky si nechám. Tak. No tak, ať už padnou, ať už padnou, ať už padnou, ať už padnou. Nebylo to... Máme enchantované věci. Co jsme to ještě dostali? Jinak nic moc. Protection 3. Oh. Tak to jdeme zabíjet. Jako... Emerald, konečně. Kde jsou? Králičí maso. Piva do ten raid mě dostává. Já tu normálně nevidím dalšího. Ať se zem propadne. Pokud nenajdu dalšího. My jsme nabůstěný. Do prčic, oni mě dají. Oni mě dají, no to ne. To ne, to ne, to ne. To ne, to ne, to ne. Utíkej, utíkej. Schovej se, schovej se. No a pojď, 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 pojď. Už je skoro po něm. A je po mně. Znova tam musím jít, já se nesmím vzdát. Na nic, já už bych to teďka tady ukončil. Děkuji, že jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček a připravte se na další díly. Tak já se tady s vámi loučím a ahoj.